Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebude vám na obtíž, když si sednu k vám? Ne, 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 prosím. Abyste tomu rozuměl, já tu mám kamarádku biletářku, víte? A ona povídala, že jste jako v týhle loži sám. Co je? Pojďte. Jo, tak jo. What time does the vicar want lunch? Oh, yes, well remember. Nekoupil jste si ji celou? Co? Tu loži. Ne, ne, ne. Ne, ne. Taky na co, že jo? Co? To, co byste za ní dal, tak za to byste mohl vidět filmy 4. No, ale paní, tenhle film už běží. Já vím, já vím. Byste laskavě. Vidím, vidím. No. Ono to nebude nic moc, víte. Já sem jdu spíš zabít čas. Já totiž nemám ze žádného bijáku potěšení. A víte proč? Já vždycky napřed uhádnu, jak se to bude vyvíjet. Jak to půjde dál, jak to rozumíte? No jo, no jo. Ten fotograf po ní jede. Jenomže mu to nevyjde. Ona už se jednou zklamala. Uvidíte, že ona bude mít u maminky nemanželský dítě. Já bych řekla nejspíš holčičku. Pani, já vím, no. Kinu, že? A ten chlap, co jí platí alimenty, se sichru zabije v autáku. No a ona mu bude muset z existenčních důvodů tomu frajerovi stát. Pani. Modelem. Naha. Pani, prosím vás, můžete chvíli mlčet? Můžu, můžu, můžu. Hej, pane, pane bože, ještě tohle. To vy jste nečekal? No i to bylo... Enjoyment is the key for you. To bylo... To bylo, pane, od začátku jasný, že ten fotograf je ženatý. A jeho stará s těma třema kumpánama zaručeně pašuje heroin. A teď bude mít podezření, že tu holku nastrčela kriminálka a unese jí dceru. Jo, milý pane, já za to nemůžu, já za to nemůžu. Dobře, ale já taky ne. Já vždycky všechno napřed, no. Helejte, já bych mohla psát filmy. Jo, mrkněte, ten fešák, no, mrkněte na něj. To je tuto větajnej. A může stokrát přestírat, že půjčuje lodičky. Ne, to opravdu není, to není ke snesení, paní, to se... To je vám, kam jdete? O co pak je vedle vás slušný koukat na film? Já jdu domů radši, ver to čert. To bych teda na vašem místě nedělala. Ten si dá trouba. Jo, stará bude mít migrénu, připálí guláš, nepoteče jim voda a ještě zaručeně ke všemu přijede na návštěvu tchýně. No, kdo chce kam. No.